Dobrý den, dnes vás vítám ve Vesci u Prahy, kde pro vás mám na prodej velmi pěkný a útulný byt 2KK s tímto parkovacím venkovním stáním. Ticho, klid a pohoda, to jsou důvody, proč bych si ten byt koupil. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku a budu se těšit na prohlídce.